Ahoj, já jsem Adel, Gel. Ano, jsem to já, nedělám si prdel. Museli ti vypadnout oční hlavy, když si mě viděl, Gel. Moje přezdívka je Shopaholic Adel. Co? A do toho všeho jsem vydlabaná jak jetel. Gel, považuji se za nejlepší TikTok star, jen aby si věděl. No to mi z toho všeho ošukej. Kabel? Gel. Natáčím na TikTok hovna. Lidi mi říkají, že mám přestat, no to zrovna. Mí videa jsou o ničem jak Babišovi keci. Tak mi dej kurva odběr nebo follow, opravdu nic víc nechci. Gea, můj make-up je jak od tříletýho kida. Jestli mě budeš srát, tak na tebe pošlu Davida. Gea, týrání zvířat je moje hobby. Tak na mě dopíj, či nezvoň, nebo dostaneš do huby šuby duby. Pusť si moje video a tvůj komp dostane lagy. Gea, svý kauzy střídám jak špinavý ponožky. Kámo, to se šíří i po tlačítkovejch Nokiích. Zeptej se babičky. Gea, zmrde, jestli mi nedáš like, tak ti urazím ručičky. Tvoje babička mě na 100% určitě bude znát. Gea, a jako skoro všechny ostatní ji svými videi budu snát. Pochybuješ o mé pravdě snad. Gea, vytřískávám z YouTube těžký keše. Ty vole, ale když jedu autem, tak skoro po střeše. Gea, ale že everyday řvu na lidi, to teď neřeš. Tak víš co, běž do prda. Už mě vážně svými keci o mě sereš. Gea, ne, poslal si mi donate, ani nedal odběr nebo zvonec. Mám chuť po tobě jebnout hrnec. Z mých videí ti mrdlo, až si z toho dělal kotrmelec. Jestli si všechno tohle vydržel, tak si borec. Pičo, Allah Akbar, Gea. Konec.